Zdar, tady Duke. Vítám vás u svého dalšího nuplie na hru Edor Masters of the Broken World. Minule jsme končili v takové situaci, kde se všechno rozpadá. Jako vždy teda, takže jsem se jako mocný vládce rozpadající se říše rozhodl odplout na nějaký vzdálený ostrov na výlet. Na krátkou dovolenou. Ze který jsem se teda teďka vrátil a ke svému překvapení jsem zjistil, že je všechno úplně ve stejném stavu, jako to bylo předtím, takže to stejně budu muset vyřešit. No, jaká nás spousta práce. Jak to tak vypadá, tak všechny vesnice nás tady absolutně nenávidí. On má 19 hitpo... Jo, aha, ok. To jsem si nikdy předtím snad nevšiml. Je to docela dlouho, co jsem to naposledy hrál, takže... No já nevím, asi mi to moc nepůjde. Ne, že by mi to teda někdy šlo, ale tady už máme Wardeny teda, takže ty by to mohly chvíli ustát. A zároveň potřebujeme teda... aspoň trochu soustředit na zábavu. Co to potřebuje? Musíme jim tady trochu zvýšit mood, čili jejich tu náladu, aby tady furt nerevoltovali. K tomu tady potřebuju vybudovat teatr. Ne, teď konstrukt. Ona ta hospoda totiž, aby něco dělala, tak potřebujete v hlavním městě teatr, což je to divadlo. Já se s tímhle kouknu sem. Tak dělej, Juriko, si. Nemám šanci, super. Vodení přežili, ale ty rebelie jsou pořád silnější a silnější. Jo, by to vyvraždit tu populaci, no. By the way, mikrofon už zase funguje, nevím proč. Nebo jak je to sakra možný, uvidím, jestli to bude vůbec fungovat na celou epizodu. Ale zatím to vypadá, že zase funguje. Bylo to vyřešený teda údajně hardwareový problém. Byl vyřešený přeinstalací softwaru, takže... Nevím. A jediný, kdo tady drží, jsou... Ne. Lizard meni, to je fakt skvělý. Ty vole, ty jsou mi loajálnější než lidi. A tohle je taky moje, jo? No. Jaký loajální město. Ale nemám na to wardeny. Shit. Proto jsem tam asi nechával toho hrdinu, ok. Zkusíme se kouknout tady do clear ticketu. Jsou kentauři a já nevím, jakou mám armádu už. Žádnou, aha. To jsem končil v docela dobrém stavu, ty vole.
No, co nadělám, no? Největší problém tady dělají ty prachy, no, protože je pořád nemám. Zabijácké krysy v Huntersvale. Je to je ta jediná provincie, která mi je loajální, nebo ne? Docela mě štve, že se tady nemůžete kouknout, kde to vlastně je. Ne, nejsou mi loajální. 37%, aha. Tak povoláme alchymisty. OK, tak to nevyšlo. Jo, a vyvinuli si tam jed dostatečný samotný oni. Mám aspoň prachy, i když to teda neudělalo nic, ale well. Tohle je 100% explored. Ty máš jakou armádu? Wow. Vážně? Proč jsem mu vůbec dával tyhle vojáky? Tady jsou vordeni? Jo. 100%, 37, ty vole, musím jít sem, protože tady to nemají explodnutý a už je to štve, koukám. Uvidíme. To nám tady nabídne tenhle ten lesík. Můžeme je zrušit, tak si vyzkouším kombat po dlouhé době. Trochu moc nahlas kombat hudba. Tak jedem. Furt nemá dostřel, Pako. Je to není les, shit. Já myslím, že je to les. Koukám, že tohle se mi moc nepovedlo, no. Parchant jeden. To si děláš prdel, tři mrtví, jo. Byl jenom nějaký... Kolik bylo těch kentaurů? Taky tři, ne? Ne, čtyři. Ach jo.
No, Berserker, aspoň měli vyšší úroveň ty, co přežili, no. Really? Tohle nesnáším, ty vole, ten Instant Rebellion. Vy to zaberete. Zbyde vám úplně minimum vaší původní armády a oni ještě dají jeden rebelion namísto toho, aby se prostě tyhle kreténi přidali k té původní armádě. Oni jsou zase tři. Ty vole. Ale ne, ty idioté, já jsem myslel, že tenhle to hodí, no. No, ale ty by mohl zrušit i můj hrdina sám. Tady jo. Tak pojď. Easy. To je takový, když máte hrdinu silnějšího než celou armádu, no. To byl docela hateful. A já potřebuju ty prachy, ale. Undeady, že bychom dali Undeady? Uvidíme. Oh. Za 25, proč ne? My tam nějakou obranu potřebujeme, tak aspoň tyhle ty pitomce. Tady je to good, takže Wardeny ti dám sem. No a potřebuju postavit ten teatr, ale 444, ty vole, no tak to jo. A ještě potřebuju postavit knihovnu. Můžeme mu zvýšit útok. Tak to jo, no. Ubožák. Nějaký princ se zase tady rozhodnul, že si přebere vládu nad Helmand's Woods. A byl absolutně rozsekán mojí stráží. Proč neexploruješ, debile?
Continue. Monolit, no tak na ten útočit nebudu. Jo, zase mlha, takže to bude dělat nějaký magič. Pouštíme rituál. Idioti. Koupíme lana, aby se naši vesničani nestratili, jo. Ježíš, ale za to já nemůžu, že jste úplně idioti a začali jste se tam oběšovat, ty vole, tak. Další dispel. Kurva, ty kentauři jsou docela silný. Takže teď mě budou nenávidět i tady. What the fuck? Jo. Kvěle, už mě nenávidí i tady. Aha, tak to jsem potřeboval. Ty vole, vždyť dělám, co můžu. Holt nemám peníze, no. Už 400 na teatr, ty vole, aby mi to dávalo plus jedna můdu. Podle mě stejně neudělá žádný zásadní rozdíl, ale. Narodějnice. Už zase. No fajn, tak v clear tickety už mi zbyly dva vojáci, ty vole. Další čarodějnice, bože. Postavíme jim teátr.
Aha. Pura otroku. Ty vole. Zase kli... Oh shit. Easy. Na mýho hrdinu prostě nemáte, vole. Dvě rebelie za jeden tah ve stejném městě, ty vole, skvělý, fakt úplně úžasný. Jo. A jak jsem přesně říkal, ten teatr neudělal vůbec nic. Ale ne. Potřebuji Merchant Guild, abych to ještě zlepšil. Jo, super. Takže na to taky nemám. Aspoň, že v Dark Hole jsou spokojený, no. Já se tady toho asi moc dít nebude, protože musím udělat pořádek.
Koukám, stejná strategie na ně pořád funguje. Jo, zemětřesení. No, dávím ty koiny, no, i když teda jako se mi do toho moc nechce, ale... Zdá se mi to, nebo se to už trochu uvolňuje. Oh shit, on má zničenou zbraň, já jsem úplně zapomněl, že se tady musí opravovat. Jo, tady je Reaper. Já na to nemám, jo, děláš si prdel? Tak to je fajn, že jsem absolutně Schwarz.
Nějaký čáry tady na mě zkoušej. Oho. Je tady nějaký vyvrhel trpaslíků. A můžeme mu povolit, aby u nás obchodoval, ale... Ale může to naštvat trpaslíky, což je mi úplně uprdele, takže... Okay. A nechtěl mi zaplatit parchant. Tak pojďte vy, parchanti. Easy. Kdybych tam postavil Temple of the Ancients? No, ale já zase nechci population grow u Kentauru, jako to... Není zrovna ideální. Já chci, aby jich tam bylo co nejmíň.
je neuvěřitelné, ty vole. I ty tupí lidský ovce mě nenávidí a rebelujou, ale prostě lizát mení. Který teda by právě měli být ty nejhorší nepřátelé, jako že by neměli vůbec ne uctívat, ale jakože uznávat vliv nějakýho vládce. Tak ty mě mají úplně rádi, ty vole. Jsem to tady potřeboval, to bylo tady, ne? Pak každý ty vole třetí tah, tady bude rebelie kentaurů. A už jich dokonce víc koukám. Otoč se. Ztracené duše, to jsem tady ještě nepotkal. Jako dva ghosti mě rozsekají, jo, to jsou tak silný.
Ty vole, lidi chtějí zase prázdniny a musím za to zaplatit 200. No tak já to udělám, no, protože ty vole. Zase by tam byla rebelie a já tam nemám ani vojáky, takže. Tak pojďte. Ježíš Maria, já jsem si nevšiml, že to je tady ten komandér. Já jsem kliknul vedle. Shit. No tak ten tady chcípne. To tady zhebne jako děvka. Těma vojákama, co tady má, ty vole, to nemám šanci. Dobrý, jo. Ty vole. Proč v minulých hrách jsem měl takový úžasný komandéry a tohle je taková bezcenná mrtka. Párkrát jsem měl i komandéra úplně namaxovanýho, ale jakože úplně brutálního. A byl několikrát lepší i než hrdina, což jsem teda já sám nechápal. Jako myslím, tadyhle toho Warriora, že byl lepší než Warrior. Tohle je taková děvka, ty vole, která nemá ani 30 HPček. Ne! To jsem to zase udělal. No, dobrý no. Ah!
Jeden klik vedle a skoro jsem chcípnu. Už to zařval weapon f... Ježíš. Ta zbraň má teda durabilitu fakt na hovno, když se rozbije po každé bitvě. Zatím ne, stejně ho nepotřebuju, je to děvka. Kouknu se na nějaký undeady, jestli je dosekám i s rozbitou zbraní. Vypadá to, že jo. Tak jedem. A pojďte parchanti. Jsou nějaký silný zombové shit. Helma. Tak, tady už se to všude uklidnilo. Jo, oni zlepšují income provincie, jo, aby jsem si toho nikdy nevšiml. Thank you.
Jo, tajná monasterie, ty vole, co je monastery? To je nějaký chrám. Ta píčovina, ve které jsou mniši prostě. Klášter. Mohl bych je v klidu všechny zabít. A vykrást to. Já jsem si nikdy ani nevšiml, co v tom klášteře je. Protože jsem ho snad nikdy nedobyl. Jo, takže buď dostanete gold nebo expinu. Já si měl vybrat spíš goldy, ale jo. Další pravidelná vzpoura kentaurů. Bohužel, hoši, ten hrdina je pořád silnější a silnější, takže. Ale aspoň si ho tady dobře na expim, no, i když teda mi to furt ruší tu zbraň, což stojí docela dost peněz. A můžu oživit tohle kreténa. Jo, ono mi to vlastně zvedne mood, když to prozkoumám celou tu oblast. Snad teda mělo by. Tohle je vlastně Dark Knight, takže můžu summonovat příšery, ale já ještě nemám spely. Bych musel vybudovat celou tu školu magie, na kterou samozřejmě nemám prachy. A ty spely, co momentálně mám, stojí docela za prco. Protože tady inventáři mám oslepení, léčbu, strach, haste a vyvolání kostlivce. No, to bych si možná mohl vzít. I když teda ten kostlivec padne na jednu ránu, ale takový distraction.
Jo, on je tady ten drak. Kurva, koukám, že jsem tady udělal pár hodně špatných rozhodnutí. Já jsem tady nechal žít dvě čarodějnice dokonce. Jedna, dva, tři. Jedna. Takže abych to aspoň vyrovnal, tak potřebuju mít tu nejvyšší úroveň hospody. A to potřebuju Chamber of Commerce. Komerční. Tu. Jak se tomu kurva říká? Prostě je halu obchodu, jakože no. A to máme kde? Jo, to ty vole, no, tak. To je fajn, to mi přijde ještě na hodně draho. Jediný, že bych tam postavil ten Temple of Ancients, což by mi zvýšilo ten mood o 3. Ale to zase nechci moc riskovat, no, mohl bych to tam dát, no. On to zase za tolik nestojí. Takhle ta provincie 22, 24, 5. Nejlepší provincie mi dává 5, no. 7 a 22. Jak je možný, že ty provincie, kde mě mají lidi rádi a kde jsou v pohodě, vydělávají několikrát méně než ty, kde mě nenávidějí. To je docela zajímavá korelace. Fools. Tak vy jste se dobře zbláznili, ty vole. Jaká banda, ty vole, tady zaútočila na mého hrdinu. Tak pojďte no. Jeden down. Kdo dál? Druhý down. Třetí. A tohle mi ani nic neubírá, ty vole, jak do mě střílí, chudák. Poor guys. Oh, nice, díky.
krávo. Dokonce útok plus 8, taky se mi vyplatili, hoši. Já nevím, jestli to tam mám jebnout nebo ne. A tohle bude ještě za dlouho. Jo, Unrest Reduced, tak to je dobrý. No, ale asi si tam dám Order of the White Shield. Tady bohužel můžete mít už jenom snad dvě budovy, myslím. Na tomhle posledním čtvrtém levelu. Takže si budu moct vybrat mezi tadyhle těma dvouma a nebo jedním z nich a paladinem. Uvidím, no. Každopádně tady už to asi zarazíme, už to máme na hoďku. Ghost Town. Moc se tady toho teda nestalo, ale na druhou stranu se podařilo maintainovat order trochu. Chvíli. Tady už nehrozí rebelie. Tady už nehrozí rebelie a tady vzhledem k tomu, že jsem udělal hodně špatných rozhodnutí, tak tam pořád hrozí. Ale mohl bych tady vybudovat tuhle píčovinu. Což ale můžu vybudovat bohužel jenom jednou, takže to úplně nechci vejstit. Nevím, no, těžko říct. Tadyhle jsou giganti. A tadyhle ty pitomci, no tady o tom ani neuvažuju, že bych postavil Temple of the Ancients, protože to zvyšuje růst populace, což já tady rozhodně nechci u kentaurů, jelikož jsou to kreténi a furt rebelujou. Na druhou stranu si na nich dobře naexpím svýho hrdinu. A asi to tady zatrhneme, no. Ještě zkusím dobít Ancestral Woods. To bych možná mohl dát i s tím samotným hrdinou, když už jsem tady trochu
jak to říct, srovnal svoje impérium, svoje vazaly. A stále teda platí to, že bych se měl soustředit na lepší vojáky, no. Byli lepší stráž těch provincií. Protože už ani ty vody moc nestačí. Naprosto ideální by byly právě tady Order of the White Shield nebo Overseers. Což je teda ale ještě hodně daleko, no. No. Udělám save. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike a nějaký smysluplný komentář. A příště tady zase v temné díře. Zdar.